Dobrý den, vážení cestující. Vítám vás na palubě společnosti Zdravka Airlines. Prosím, pohodlně se usaďte, zapněte si bezpečnostní pásy a užijte si s námi cestu kolem světa. Naší první zastávkou je země, kde i muži chodí hrdě v sukních. Yeah.
zemi, kde je velké množství pouličních gangů, kde mezi sebou chovají velikou rivalitu. A pokud tak se můžete sokou svobody. Gracias.